Svobodné rádio uvádí pořad Studia Berlín, záznam debaty, Istanbulská úmluva, tradiční rodina versus Laurenčíková. Hezký poslech. A zvedněte ruku, prosím, vy, kdo jste četli 27 stran Istanbulské úmluvy. Tak odhaduju to, že to je zhruba 1/3 sedících tady v sále. Děkuju. No a samozřejmě jako veřejný v Pantu je dobrým zvykem dávat prostor pochopitelně publiku, což přichází i Petr Pánek, který bude běhat s mikrofonem za vámi. Takže bych dal slovo, dámy a pánové, vám. Máme teďka nějaké základní intro od našich hostů. Máme odprezentované základní body úmluvy Rady Evropy o prevenci a potírání násilí na ženách a domácího násilí. Slyšeli jste nějaké argumenty a mě zajímá, co si myslíte vy, případně jestli máte nějaké dotazy. Připravení k odpovědi budou oba naši hosté. Tak poprosím, tady první dotaz. Dobrý den, já se jmenuji Jiří Medula. A, pardon, dřív než položím dotaz, tak jenom takový drobný postřeh. Mě mrzí, že tady jste prezentoval na Istanbulskou úmluvu, ukazoval jste 26 stránek, mluvil jste o 26 stránkách, ale opomněl jste říct, že to s tím je spojená 4 úrovna zpráva, která je daleko obsáhlejší, je daleko přesnější a daleko závaznější. Pokud by byla Istanbulská úmluva přijata, daleko závaznější pro nás. Můj dotaz je, reaguju na ty vaše první slova, kdy z kraje řeči jste mluvil o tom, jak v jaké hrůze v podstatě naše společnost žije, jak obrovskému násilí domácímu a podobným věcem čelí naše ženy. A v podstatě v druhé větě jste potvrdil, že náš právní systém přece implementoval a zavedl už hodně z těch opatření, o kterých ta Istanbulská úmluva mluví, tak se ptám, do jaké míry jsme neschopni si sami zabezpečit právní řád, potřebujeme kardečky nějakého mezinárodního dokumentu a pokud teda vidíte náš právní řád takhle nedokonalý, co jste ze své pozice senátora udělal pro to, aby byl dokonalejší? Násilí ve společnosti existuje. Já jsem říkal, že celá společnost žije v hruze, to vůbec není pravda, ale násilí ve společnosti existuje a můžu vám tady přečíst nějaké čísla z policejních statistik a je to pravděpodobně znáte, protože jste se na to připravil. Nicméně třeba v roce 2022 bylo případů domácího násilí, které byly klasifikovány jako přestupky nebo trestné činy, dohromady 1418, jenom v našem kraji to bylo 131 a jsme to do počtu za Prahou a jenom vlastním krajem vlastně třetím. To je samozřejmě dáno i tím, že ten náš kraj je velký. Pokud se podívám v počet vykázaných osob z domácnosti, tak je to podle pohlaví, je to 1068 mužů v České republice a 35 žen. To odpovídá na ten poměr a na ty časté výhrady toho, proč se Istanbulská úmluva zaměřuje hlavně na ženy a na děti. To je dáno těmi čísly, prostě oběťmi jsou jednoznačně častěji ženy, vlastně 30krát, pokud se podíváme na ty vykázané osoby. A pak je tady statistika takzvaných ohrožených osob, nezletilých, to jsou děti, které jsou svědky domácího násilí, které šly přes OSPOD, a je to v kategorii 0 až 14 let 1031 případů, kategorii 15 až 17 let, to 140 případů. Ta úmluva, kromě toho, že má nějaké přímé dopady na to, co vlastně jako budeme konat a co bude vláda konat,
To je vlastně i jakýmsi mezinárodním tlakem. Já jsem lékař, který dlouhé roky pracoval v zahraničí pro různé humanitární organizace, jako jsou Lékaři bez hranic a OSN a různé agentury OSN. Pracoval jsem v válečných konfliktech jako lékař na Sri Lance, na východním Timoru v Africe, v Liberii. A byl jsem svědkem toho, jak právě tyhle ty mezinárodní tlaky mohou vést k tomu, že se situace začne postupně zlepšovat. Opravdu je to hmatatelné. My si můžeme říkat, že to jako ta všechno sami zvládneme, že se tady můžeme udělat sami vlastní svoje zákony, jenže v okamžiku, kdy přijde nějaká ekonomická krize, tak vláda škrtá, řekne, na to není. A vlastně tam není žádný závaz. Pokud máme nějakou mezinárodně podepsanou smlouvu, tak je tam jako vlastně jako větší tlak a zároveň i my vytváříme větší tlak na země, které mají třeba mnohem větší problémy s domácím násilím a sexuálním násilím. Jsou státy v Evropě, kde se třeba potýkají s takovými věcmi, jako je ženská obřízka, což jsou strašné věci. A to, že to podepíše prostě 36 států v Evropě, tak to zároveň pomáhá té vládě v tom státě, jak si zlepší tu situaci tam. Takže ten mezinárodní tlak je důležitý, já se k tomu hlásím, já jsem zažil jako efekty toho mezinárodního tlaku při řešení různých konfliktních situací a je to můj názor. Pardon, ještě poprosíme paní z vlastníkyni a potom se vrátíme. Ta věc mi svědčuje, že důvodová zpráva není právě závazná, všechny mezinárodní úmluvy mývají rozsáhlé důvodové zprávy, ale nicméně zase ještě jenom k tomu se rozměnilo úplně takovou svoji skupinost. Protože Česká republika ovšem má řadu důležitých principů zakotvených ve vlastním právním řádu, je zcela jistě pravda. My i přesto potřebujeme naši současnou legislativu zlepšovat, připravili zákon o domácím násilí, který bude moment brzy předkládat na vládu, provádíme ji například jednu definici domácího násilí, tak aby všichni profesní lidé v té skupině vnímali ty situace nějakou podobnou optikou a nerozlišovala se třeba tolik praxe napříč regionu městí České republiky v tom, jak jsou jednotlivé případy interpretovány nebo vnucovány, zase třeba každý tě dostane pozdíc, či nedostane. Zvládíme tímto zákonem také změny, jako je třeba podobný vykázání pro násilné osoby z účastní 10 až 14 dní, jak je odvěkovat zahraničí, aby ta oběť měla více času na to, co stabilizovat, jistit si krizovou pomoc a tak dále. Rovněž třeba zavádíme povinnost policie zadat střelu na právní, to všechno jsou věci, které se snažíme řešit i na úrovni naší vnitrostátní legislativy. Máte pravdu, že nás dnes nic nebrání v tom, abychom byli efektivnější, systematičtější a abychom v celé té agendě prevence násilí i zlepšování pomoci obětem a ochrany proti se nás produktu byly systematičtější a následnější. Jediné, co nám ale bylo pro dětskou škole, je opravdu zastavení politická podpora, proto aby se tyto věci systematicky děli. Když spolupracujete s organizacemi, které se zabývají tou přímo hrozící obětem, tak vám opravdu dnes a denně povídají o tom, jak nám ní mizerné financování, jaké kapacity absolutně nepostačují tomu náporu lidí, kteří k ním hledají potřebnou pomoc. Když hovoříte s těmi, kdo se snaží právě třeba na některých místech České republiky najít čas krizové ošetření pro děti, které byly svědkem brutálního násilí na vlastní mamince či jiném členu rodiny, tak zase slyšíte velmi smutné příběhy o tom, že ta mamince je dostupná týdny měsíce. A protože Česká republika musí hodně všechny tyto oblasti zlepšovat, tam si myslím, že má nějakým pevným závazkem a dostupnost takto zásadních věcí, jako je právě třeba včasná krizová pomoc pro ty více zranitelné, tak prostě musí být řešena jako nějaký trvalý závazek, jako něco, na čem nám jasně nezáleží, který už nám pomohl. A tím přijde do nás Pavlova, takže třeba i my. Jinou úplnou věta znamená právě těch se zdravotních postižení. Mě mé lidi opravdu pomáhá v jednání třeba s ministerstvem, s rezorty, protože můžu se opřít argumentačně o to, co umluvá, ale právě těch se zdravotních postižení definuje jako práva této skupiny osob. A nevěřil bych to možná, jak často slyším, že
samozřejmě tam špatně s tou dostupností a dopady nebo s tím řešením bariér v veřejných službách, v veřejných institucích. Mně se velmi důležité mohu říct, že dokud opravdu doprava nebude bezbariérová, pokud obecně úřady práce nemocnice nebudou bezbariérové, často to je, tak nemůžeme přestat, musíme ten systém právě lepšího dokonalovat, že je to nějaký náš závazek. Je to věc, co jsme se zavázali, naplněno to všechno systematicky, vůči lidem se zdravotním postižením. Skutečně to do těch jednání pomáhá, že určitá důležitá opora zádech, tam, kde bych třeba mohla pokud partně a stávat se to, kteří mají pocit, že máme jiné priority, větší úkoly a třeba nejsou témata, kterých bychom měli dávat tolik pozornosti, tolik energie a třeba i finanční zdroje, abychom ty bariéry zřejmě prostě odstraňovali. Takže i v tom já vidím smysl a přínos té úmluvy, že nám může zvýšit podporu těmto tématům. A podpora dlouhodobá je potřebná, aby se ta problematická oblast opravdu rychleji zlepšovala. Děkuji za komentář a vrátím mikrofon vám. Máte určitě dotaz, případně komentář. Já bych jenom krátké doplnění. Víte, ty statistiky, které uvádí ty policejní, samozřejmě nespochybnuju, ale pro mě osobně znamenají jednu jedinou věc, že to funguje. Že nepochybně ti pachatelé těch činů násilných dostali trestu, protože nebyly v statistikách, a tím pádem to pro mě je signál, že ten český právní řád je natolik funkční, že funguje. Já neříkám, že se nemůže dokonalovat, všechno se může dokonalovat, ale nepochybně jsem přesvědčen o tom, že to takzvané násilí na ženách, což notabene není tu hlavní agendou té Istanbulské úmluvy, nebo jedinou agendou. To není jedinou agendou. Tam je daleko, ono, ten název krásný proti násilí na ženách, chci teďka situace, ten dlouhý, hezký název, zní velmi libozvučně, ale je tam v té důvodové zprávě a islamské úmluvě je akcentován ten gender, neustále gender. Takže a ještě bych rád se dotkl toho, co jste zmiňoval, kolik jste viděl toho utrpení na ženách a zmiňované obřízky na ženách i v Evropské unii. Víte, na mě to dělá takový dojem a to se nechci být osobní a nechci zapředávat do činnosti těch takzvaných neziskových organizací typu Lékaři bez hranic. Možná stojí za zamyšlení, co je vedlejším efektem tohoto působení. Když otevřeme, protože v důvodovou zprávu a Istanbulskou úmluvou se otevírají vrátka pro další nastartování, další migrace. Je měl se kdokoliv prohlásit, že je gender obtiskován v zemi svého původu, tak bude mít otevřené dveře. Co tím způsobujeme? Co způsobuje, jakým způsobem se projeví přijetí Istanbulské úmluvy, které v sobě skrývá tyhle ty věci, jak se to projeví na už tak nezvládané migraci, kterou nepochybně Lékaři bez hranic mají zmapovanou velmi dobře ve Středozemním moři a myslím si, že ano. A jejich činnost je zmenšuje migrační tlak, nebo zvyšuje? Tak já vám děkuji za komentář a poprosím teda reakci. Poprosím reakci prvně pana senátora, na kterou to bylo přímo cíleno. Já odpovím na ty Lékaře bez hranic. To je věc, si kterou já se říkám velmi často a my jsme velmi často vystaveni právě tady těm obvinováním z toho, že jak se to říká, napomáháme migraci, anebo máme migraci zmapovanou a tak dále. Lékaři bez hranic jsou mezinárodní organizace humanitární, zdravotnická, která poskytuje zdravotní péči lidem, kteří se k ní z nějakého důvodu nemůžou dostat. Úplně odbočili teďka od Istanbulské úmluvy. Ale pokud ten dotaz teda padnul, tak já vám to vysvětlím. V současné době má přibližně 400 projektů v 70 zemích celého světa. A pomáhá ve válečných konfliktech, pomáhá v zemích, kde došlo k nějaké humanitární katastrofě v podobě hladomoru, záplav, zemětřesení a pomáhá tu situaci na místě sklidňovat. Vy možná víte, že jako takovým aurou všech je prostě jako říkat tlumte tam ty migranty a pracujte v místě, kde se ten konflikt děje a nepouštějte do Evropy. Toto vlastně jako dělají přesně Lékaři bez hranic. Tím, že jsou v té oblasti, poskytují zdravotní služby,
tak ti lidi se tam zůstávají. Pokud tam nebude vůbec nic a jsou státy, které jsou úplně rozpadlé, tak ti lidi se vydají na pochod. Jo? Ono je to vlastně úplně přesně naopak, než Lékařům bez hranic vyčítáno. Tam jsou vyčítány ty dvě lodě, které vlastně jako zachraňují tonoucí se ve Středozemním moři. A Lékaři bez hranic to nepodporují migraci, prostě zachraňují životy a říkají všem, protože máme dva pilíře, jedním je poskytování zdravotnické péče a ten druhý pilíř je takzvaný těmonáš, to znamená svědectví. To je mimo jiné ta část těch lékařů, nebo ta část činnosti Lékařů bez hranic, kterou jsme dostali v roce 1999 Nobelovu cenu míru, za to, že přinášíme svědectví z těch konfliktních zemí, přitahujeme tam pozornost okolního světa a ten okolní svět tam může pomáhat lokálně zvládat ten konflikt a držet ho tam, nerozšiřovat do světa. Jo, to jako, takhle to prostě je. Já jsem v podstatě 16 let pracoval s Lékaři bez hranic a mimo jiné jsem byl členem představenstva dozorčí rady, tak se s těmito argumenty setkám velice často. Chápu, že to v některých očích jako může být dost nepochopitelné, ale takhle to funguje. Lékaři bez hranic tou svojí činností jako pomáhají držet a zvládat konflikty v těch daných zemích, pomáhají vlastně bránit tomu, aby se vydali miliony lidí na pochod. Poprosím paní Lorenčíkovou o komentář té první části těch otázek, případně komentáře, které tady zazněly. Tak opět ty studie, které máme k dispozici, které se zabývaly dopadem ratifikace úmluvy proti násilí na ženách a domácím násilí, tak skutečně nikde se neprokázalo navýšení přidělovaných azylů po uprchlíky nebo uprchlice ze třetí zemí. Už v současné době je azylová politika Evropské unie. Tak spojení s Prahou opět napruje, dáme ještě potom příležitost jednou, kdyby uzmáme, kdy se podaří znovu navázat. Já vás poprosím, vy jste nám vypadla, a jestli byste mohla ten komentář ještě zopakovat. Já se moc omlouvám, asi zase trošičku zamluvilo spojení, Teďka už jste slyšet, ano. Děkuji, já se to pokusím zopakovat, ale teď jsem chtěla říct, že v těch zemích, které ratifikovaly úmluvu, tak nedošlo k žádným nárůstům přidělování azylu pro ženy velice ze třetích zemí. Zároveň už v současné době azylová politika Evropské unie i náš azylový zákon vlastně ošetřuje možnost udělování azylu těm, kdo jsou pronásledováni v důvodu pohlaví, příslušnosti tedy k konkrétnímu pohlaví. Takže myslím si, že by tuto úmluva přinesla cokoliv nového, ani ty zkušenosti zemí, které ratifikovaly, tak toto. Se snaží apelovat, aby se to umožnit. Vlastně nějaký náš společný komunální apel na ty země, které opravdu naprosto kruciálně pošlapávají set ochrany lidských práv, země, které usmrcují plody dětí tam, kde se jedná o ženské pohlaví, o země, které kamenují ženy, které si troufnou opustit násilného manžela a o podobných strašlivých praxích, pokud je třeba obřízka prováděna na malých dětech, bez jakéhokoliv umrtvení. Takže to jsou ty aspekty násilí na ženách, které jsou součástí tématu, o kterém hovoříme. A pak, že bychom umluvu ratifikovali, tak jsme prostě najednali s těmi státy, které můžou nějak uvěřitelně a teoreticky vyvíjet tlak, aby k podobným různým praktikám nedocházelo v těch zemích, která ženská práva a obecně tu problematiku násilí mají tendenci zlehčovat a koncept lidských práv ušlapávat. Děkuji za komentář. Máme další dotaz. Prosím.
Dobrý večer, děkuji za slovo. Moje jméno je Zdeněk Chytrá a já bych se chtěl vrátit jenom krátce k té důvodové zprávě Rady Evropy. Istanbulské úmluvě bylo vydáno mnoho důvodových zpráv, ale je to pouze ta od Rady Evropy, která tou ratifikací prochází společně s tím textem Istanbulské úmluvy. Je to něco jako prováděcí zákon, nebudu to tady vysvětlovat dlouhosáhle. Je to logické, protože v podstatě ten text, který tady pan senátor ukazoval, tak ten v podstatě téměř nic neříká. Jsou to jenom heslovité body, které může každý člověk si vyložit po svém. Vy jste, paní Laurenčíková, říkala, že je potřeba, aby vy jste vysvětlovali lidem, co se pod těmi body skrývá. Ale to vy nemusíte, protože ta Rada Evropy, která tu Istanbulskou úmluvu vydala, tak právě k tomu vydala i tu důvodovou zprávu. Je to něco podobného, jako kdybyste si šla koupit automatickou pračku a nedostala k ní manuál, návod k použití. Ta důvodová zpráva Rady Evropy jasně stanovuje, jakým způsobem se má provádět, co se pod každými pojmy skrývá a tak dále a tak dále. Je to prostě detailně rozepsaná úmluva. A já se vás chci zeptat na první otázku, a to na tu, proč tuto důvodovou zprávu jste ani nezveřejnili v českém jazyce a nerozvířili jste diskuzi, veřejnou diskuzi právě v rámci toho kompletního textu ty Istanbulské úmluvy. Mohli jsme si tady ušetřit spoustu času, spoustu let a ta Istanbulská úmluva už mohla být v nějaké formě dávno ratifikována. A tady narazím na to, co řekl pan moderátor. Ano, vy jste hovořil o Polsku, které ratifikovalo Istanbulskou úmluvu, ale já vás jenom doplním, Polsko jako jeden z několika dalších států si vyjednalo obrovské výjimky z té Istanbulské úmluvy, proškrtali ji a v podstatě ji ratifikovali pouze částečně, plus poslední zprávy z iDNES, tuším z minulého týdne, hovoří o tom, nebo tam přímo bylo napsáno, že Polsko chce tu Istanbulskou úmluvu vypovědět úplně. Takže já se ptám, proč tady roky nejsou veřejnosti předkládána veškerá fakta týkající se té Istanbulské úmluvy a ratifikace. A jenom na závěr ještě poznámku pro vás, paní Laurenčíková. Já žiju částečně v Německu, už jsem tam spoustu let. Německo ratifikovalo Istanbulskou úmluvu v roce 2017. Minulý rok německý mainstreamový deník Die Welt, který čte zhruba každý desátý Němec, tak přinesl zprávu o tom, že se několikanásobněkrát zvýšily právě mrzačení ženských genitálů v Německu. A já se vás teda ptám, když Německo, taková velká tahoun Evropy, taková velká země, tu Istanbulskou úmluvu ratifikovala v roce 2017 a minulý rok se dovíme, že jim tam stouply případy právě jednu z těch dobrých věcí, která ta Istanbulská úmluva má řešit, tak proč v takovém případě ta Istanbulská úmluva selhala? Děkuji za odpověď. Říci, že není právně závazná. Není zvykem překládat důvodové zprávy, ale je veřejně dostupná, je to veřejně dostupný materiál na webu Rady Evropy. I v případě jiných úmluv není zvykem důvodovou zprávu překládat, ale není dle mého názoru vůbec nic závazného. Znovu chci jenom říci, není právně závazná, podstatná je ta hlavní část úmluvy. Co se týká restaurace úmluvy ministerstva spravedlnosti, to možná ještě nezaznělo. Co se týká té druhé části vašeho komentáře, ta úmluva samozřejmě nedokáže sama o sobě zabránit všem těm rizikovým fenomenům. Prostě jsou nejrůznější
dynamiky vývoje společnosti, které souvisí s celou řadou faktorů, než například v době covidu, kdy byly hermeticky uzavřené domácnosti, rodiny byly ve velké psychosociálním stresu, ve velké finanční tísni, častokrát tak došlo k brutálnímu výraznému nárůstu vztahového násilí, násilí v rodinách. I kdybychom umělo ratifikovali, tak tomuto bychom nedokázali zabránit, protože tato situace byla dána nějakými objektivními skutečnostmi. To, co ta úmluva umí, je, jak už jsem se snažila vysvětlit v začátku té dnešní debaty, systematicky posilovat ty problematické oblasti, ať už je to prevence, ať už je to pomoc obětem, nebo dostupnost programu podmínce násilí. Myslím, že ty hlavní argumenty tady zazněly. Dle mého názoru ta úmluva nám může výrazně pomoci na nějakou stabilitu práce na těch prioritních úkolech, ale samozřejmě sama sobě nedokáže zabránit všem negativním dynamikám, které společnost provázejí i vlivem mnoha objektivních externích skutečností, jako je válka, jako je covid, jako je celá řada věcí, které nějakým způsobem mají ten potenciál násilí eskalovat. Chcete k tomu přidat nějaký komentář, pane senátore? Prosím tedy další dotaz nebo komentář z publika. Paní vzadu, pak vy. Děkuju. Já jsem občanka Ostravy, dobrý večer. Ještě připomínám, že paní Lorenčová odpověděla panu Kytrovi na tu problematiku obřízky na Německu, nebo jak mám jakoby krásně říct. Neodpověděla jste na to. A ještě bych měla takové předslovo. Vy jste tady na začátku hovořila o tom, že takzvaná dezinformační scéna napadá a dehonestuje vlastně diskuzi o Istanbulské úmluvě. Mně se tomu teda moc nelíbí. Já si myslím, že pokud ještě nějaké zbytky kritického myšlení lidé mají, tak ať si vyberou, co je sdělováno mainstreamem nebo takzvanou dezinformační scénou, kterou prostě tak pejorativně dehonestujete. Je to otázka kritického myšlení a ne dezinformační scény. A moje otázka je vlastně na to, co tady říkal Jirka, vy jste na to neodpověděli, v čem ta Istanbulská úmluva je nadstandardní, když vlastně české právo docela dobře ošetřuje o rodině a sociálně právní ochranu žen a dětí. V čem je ten na standard Istanbulské úmluvy? Podotýkám, že to, jak tady říkal pan senátor, že je tady nějaká, že potom to má nějakou mezinárodní právní sílu, tak to velice záhy uvidíme, co je to mezinárodní právní síla mezinárodních smluv, například smluv, kterou připravuje WHO. Ale teda ta moje otázka, jakoby to gro, ten základ je, v čem je Istanbulská úmluva nadstandardní na poměrně dobře zpracované právo v českém zákoně na sociální právní ochranu žen a zákon o rodině. Děkuji. Případů, kdy právě sociální právní ochrana dětí vyrůstajících v následních rodinách stále selhává. Víme od organizací, které dlouhodobě desítky let pomáhají lidem domácího násilí, že v českém systému je významně podhodnocená kapacita právě v službách odborné pomoci. A to jak pro lidi, tak pro ženy, může i například senior, jak to bylo na mluvě v organizaci, jak bylo 90, která dlouhodobě upozorňuje na to, že problematika násilí na seniorech nemá potřebnou politickou podporu a služby, které v této cílové skupině mají za úkol pomáhat, tak jsou velmi významně podfinancované. To je to, co by to mluvá pomohlo zlepšit, to znamená, měla by dnes financiál naší země jednoznačně doporučit ve všech těch oblastech přijímat taková opatření, která by současné možnosti systému významně posunula. Asi bych se opakovala, ale říkali jsme to tady několikrát, má málo služeb pro oběti násilí, ať už jsou to děti, seniori, ženy, muži. Máme absolutní nedostatek programů původce násilí, když se někdo škrtá, právě často se škrtá v těchto oblastech, právě se naopak zase mohli významné finanční a tato
kapacitní posílení. Nejedná se o úlohu, která by řešila cokoliv na úrovni legislativy a právní výkladu České republiky. Jedná se o úlohu, která je ovlivní smyslu plná a důležitá jako právě třeba i zmínila úlohu právě životní či úlohu právě lidí se zdravotním postižením. Ani by to úlohy nezasadují do našeho vnitřního právního faktu, ale je z nich jednoznačně ta definice, na čem máme jako svobodná demokratická země pracovat, pokud chceme vytvářet rovné důstojné podmínky pro všechny skupiny naší společnosti. Jsme si vědomi toho, že některé z vás nezvládá skupiny potřebují větší míru podpory, například v té možnosti svobodně cestovat, dostat se na úplně a podobně, co bychom se opakovali. Já naprosto respektuji, že všechno, co tady zazdělo, tak nemusí všemi být příznivě přijato, reportováno. To je samozřejmě podstatou nějaké demokratické diskuze, že si můžeme představit své pohledy, své argumenty a na něčem se možná dokáže být přiblížit, nikoliv všem se všem. Je to úplně pořádku. A já jsem se snažila všem lepším vědomí vysvětlit, v čem si myslím, že nám umovat pomůže. Takže jsem se vysvětlit, kde náš systém opravdu selhává a není to právní řád, jsou to zejména z oblasti, které jsem měla, ale jaké bude to finální rozhodnutí těch, kdo ratifikaci budou dělat mít šanci už schválit, nebo to samozřejmě takové uvidíme a není to jen nikomu. Tak a myslím, že jste hlásil ještě v předchozím vstupu o slovo a o komentáři. Tady je doplnění. Já tomu nerozumím. Nezlobte se, paní Mavlíčková, já tomu toho nerozumím. Já bych poslal, jste mi to vysvětlila. Na jednu stranu tvrdíte, že je nutné zavádět jakási opatření, takže můj dotaz zní, jaká ta opatření máte na mysli. A na druhou stranu tvrdíte, že přijetí Istanbulské úmluvy v žádném případě neovlivní český legislativní řád. Takže jakými opatřeními byste zamezovala tomu, co jste poslala, jak to neprodlužuju, a jak byste je chtěla prosazovat, pokud teda je pravdou to, co tvrdíte, že tam nestoupí do českého právního řádu. Děkuju. Určitě jenom se přiznám, že nevím, jestli dokážu ještě lépe popsat to, co už jsem se několikrát snažila vyjádřit. Úmluva nás jednoznačně vyzývá k tomu, abychom více a cíleně pracovali na prevenci násilí. To je například možné ovlivnit tak, že se třeba už děti mateřských základních školách budou učit srozumitelně komunikovat o svých potřebách, vyjadřovat své emoce, dovolovat se s ostatními na nějaký společný řešení, i tam, kde je to třeba v počátku komplikované, náročné. Budou si rozvíjet to sociální dovednosti potřebné pro to, abychom v případě konfliktu nesouhlasu jsme měli širší paletu nástrojů, jak můžeme v té situaci postupovat, když je jenom se třeba v případě stresu uchýlíme k násilí. To jsou věci, které se mohou stát součástí rámcových vzdělávacích programů, které by možná mělo dotkat opravdu každé dítě v rámci svého rozvoje a vzdělávání. A které vedou k tomu, že pak snad si dostají lidé, kteří jsou schopni se sebou konstruktivně nacházet a pracovat i právě třeba v těch situacích, kdy jsme se jsou úzkosti a štvaní, tak dokážeme nějak se s nimi potřeba pomoci pracovat jinak, než se právě třeba odchýlíme násilí vůči určitě nejbližší. To jsou opatření, která nemají legislativní povahu, ale mohou být systémově prováděna, takže se dohodneme na tom, že jsou důležitá, že můžou něco negativně v té dané společnosti ovlivnit. Zároveň, když mluvím o té fatální nedostupnosti a mluvím o některých místech České republice, zejména mimo velká města, mluvím o nedostupnosti potřebných specializovaných služeb pro oběti násilí. Máme například jen ve dvou velkých městech utajené azylové domy pro oběti násilí, ačkoliv víme, že takovýchto obětí je České republice výrazně více a takovýchto kapacit utajených azylových domů bychom potřebovali násobně víc napříč regionu České republiky. Ta úmluva je jakousi argumentační podporu za hlasně pro nás pro všechny, kdo se snaží systém ovlivňovat a proměňovat v dobrém slova smyslu, že skutečně toto má být priorita, že to nemá být méně důležité než třeba téma. My bychom rádi odpověď na tu otázku, a ne zbytečnou. Jako pojďme se domluvit na tom, že jednoduchá otázka je...
na osoby. To není Praha. Víte, my se snažíme... Já vás poprosím, nerad bych do toho nějak vstupoval a působil konfliktně. My se snažíme, jestli jste si všimli, co nejkratším způsobem definovat ty dotazy. Sáhodlouhé tady přednášky z našeho pohledu, toho se vystříháme. Já vás jenom poprosím, kdyby to odpověď byly k věci a kratší, protože bych chtěl předejít tomu, aby za chvíli byla ukončena ta debata z důvodu časových. No, mě jde o to, že teďka vás nebylo slyšet. Ne, já prosím vás, vás nebylo slyšet, nicméně do Prahy vzkazujeme, že je tady výrazná nespokojenost s vašimi odpověďmi. Paní vládní zmocněnkyně, jsou neporozuměny, nepochopeny. Zkusme teda ještě jednou, sformulovat. Já si těžko můžu být nějakým mostem a těžko můžu ovlivnit odpověď nebo na váš dotaz. Já jenom bych chtěl dlouhočit to, co jste neslyšel, protože jsem to říkal panu moderátorovi. Nechci působit nějak konfliktně, jenom tady zaznělo z publika, i je to můj názor, my se snažíme ty otázky formulovat co nejkratším způsobem, nedělat tady nějaké sáhodlouhé přednášky z našeho pohledu a jenom jsem slušně žádám, jestli byste odpovídala k věci, a ty odpovědi to by zkrátila a byly konkrétní to odpovědi, protože z publika zaznívá, že jste neřekla vůbec nic během těch 3 nebo 4 minutové rozmluvy, nebylo rozuměno ničemu. Děkuju. Nebylo rozuměno údajně, protože vaše odpovědi jsou velmi sáhodlouhé a komplikované a neodpovídáte přímo věci a na dotaz, tak jak byl podán. Tolik tedy interpretace z publika. Děkuju. Ještě tedy poprosím pana moderátora, aby mi jednou ten konkrétní zpátky na začátek. Já jsem teď pominu tu vaši odpověď, která nebylo rozuměno, a můj dotaz zněl. Vy jste v tom předcházejícím vstupu říkal, že v žádném případě přijetím Istanbulské úmluvy s důvodovou zprávou nebude vstupovat a neovlivní český právní řád. To je jedna věc. A těsně předtím jste řekla, že je nutné přijímat opatření. A dotaz zněl, jakým způsobem. První dotaz je, jaká opatření, a druhý dotaz zněl, jakým způsobem je chcete prosazovat, pokud tedy ta úmluva nevstoupí do českého právního řádu. Děkuju. Tak já zkusím znovu, ta opatření se netýkají právního řádu, netýkají se legislativy, týkají se například financování sociálních služeb, týkají se školení, vzdělávání policistů, sociálních pracovníků, školských pracovníků. Tedy jde o set opatření, která se netýkají legislativy, netýkají se právního řádu, přesto jsou velmi důležitá, protože můžou pomoci zlepšit ty problematické oblasti. Výborně. Můžete prosím tu počít dotaz? Co z toho nemůžeme dělat bez přijetí Istanbulské úmluvy? Co z toho nemůžeme dělat? Česká republika? Ještě to je tady dotaz jeden znova, už to zopakujeme, nebo zodpovíme. Co z toho všeho nemůžeme tedy dělat bez přijetí Istanbulské úmluvy? To je dotaz z publika. Dobrý dotaz. Pro všechno to je nutné dělat koordinovaně současně. Proto, aby se zlepšovala prevence násilí, zlepšovala dostupnost služeb pomoc obětem, to všechno nelze dělat bez kontinuální dlouhodobé politické podpory. A úmluva proti násilí na ženách a proti domácímu násilí je tím, co nám tu větší stabilitu do této agendy přinese. A konkrétní opatření budeme muset realizovat i bez té přímé závislosti na tom, zda jsou či nejsou prioritou současné vládní či politické reprezentace. A to je to, co obětí násilí potřebuje. Asi komentář přidá ještě pan senátor. Já už se trošku točíme v kruhu, já myslím, já... Pardon, budeme muset, budeme muset, takže je to právně závazné, dostáváme se pod tlak. Já se omlouvám, ta úmluva slouží k tomu, že je to vlastně jako závazek všech politických reprezentací, že se hlásí tady k tomuto cíli, kterým je
snižování násilí na ženách a tak dále a tak dále. Myslím, to paní jako vládní zmocněnkyně řekla poměrně jasně. A neřekla. A co z toho tedy nemůžeme dělat bez přijetí Istanbulské úmluvy? Ta politická reprezentace? My to zásadně můžeme dělat bez Istanbulské úmluvy. Kdy paní vládní zmocněnkyně poměrně jasně řekla, že na to, aby se to zlepšilo, tak ty programy mají být dlouhodobé. Na to, abyste měli dlouhodobé programy, které by zajištěné dlouhodobé financování, které by nemělo být závislé na tom, jaká zrovna vyhrála koalice volby a jaká je v moci vláda. Jsou to prostě mezinárodní závazky. Znovu to přirovnám k té dohodě o podpoře lidí s tělesným postižením. Máte snad někdo něco proti této dohodě, kterou jsme podepsali? Asi nemáte jako vůbec nikdo. A je to dohoda, která díky tomu, že jsme se k ní přihlásili, tak výrazně zlepšila život lidí s fyzickým postižením. A díky tomu, že jsme ji přijali jako mezinárodní závazek, tak máme kontinuitu v té podpoře a ti lidi se díky tomu mají zjevně lépe. Takže a to si tady snad jako můžeme říct, že tak to prostě je. A jestli mi toto jste schopni rozporovat, tak nerozumíme jako v ničem. Nic nerozporujeme, jenom takže je to závazné. Dostává to českou politickou reprezentaci pod tlak, aby činila opatření vyplývající z... Já si dovolím do toho vstoupit, protože jsme v kruhu. Tak jak já tomu rozumím. No, protože neodpověděli. Počkejte. Ona odpověděla, akorát vy té odpovědi nerozumíte. Takže tak, jak já té odpovědi rozumím. Omlouvám se, taky mám právo. Řekněte. Já ji rozumím tak. Je to příslib, že něco zlepšíme. To znamená, zlepšovat můžeme i bez příslibu. Tak. A toto je příslib. To děláme. Tak tedy proč? Mění se politické reprezentace. To znamená, pokud se ty politické reprezentace zhodnou na tom příslibu, tak se může 10-2 roky měnit vláda, ale ten příslib zůstává. To je ta kontinuita. Takhle tomu rozumím já. Já se obávám, že pokud v této věci si nechceme rozumět, ne. Překročil bych to na další otázku, protože se točíme v kruhu. Dovolte mi vás doplnit. Já vám rozumím. Rozumím tomu, co říkáte, vnímám to stejně, akorát ten vývod z toho mám trošku opačný. Ano, mění se politické reprezentace, což je vůle voličů. To znamená, když potom v určitém období vůle voličů bude taková, že zvolí reprezentaci, která, dejme tomu, bude nenakloněná určitému pojetí jakékoliv problematiky, no tak se nepochybně změní i politická, by měla ta politická reprezentace vzešla z těchto vůle. Právě proto jsou tady strany, je tady síla, která se snaží, aby ten závazek byl přijmut, ale samozřejmě ten závazek bude přijmut, řekněme, nad politickými reprezentacemi, které jsou uvesla. To znamená, pokud se dostanou k moci strany a síly, které nejsou v současnosti v parlamentu a tak dále, no tak s největší pravděpodobností to vypoví. Jo, není asi... Výborně, ale sám? Myslím si, že v tom se rozhodneme. Rozumím. Ta smlouva... Nefunguje. Ta smlouva bude definována parlamentem. Parlament vzešel jaksi z vůle lidu, jsou tam poslanci, jsou tam senátoři, ty volební systémy do těch jednotlivých komor jsou rozdílné a jak si to zajišťuje i to, že každý jako je reprezentován, nebo měl by být reprezentován. A nevíme, jak to dopadne při té ratifikaci. Teď jsem vedl vašové debaty, ale o tom ve finále budou rozhodovat ti senátoři a ti poslanci. Já jsem měl za to, že je vhodné můj postoj vysvětlovat. Paní vládní zmocněnkyně je nad tím tráví mnoho času a vysvětluje svůj postoj. A náš postoj je takový, naše názory jsou takové, já jsem v té funkci zvolen a mám tyto názory. Já jsem s těmi názory vstupoval do té politiky, já jsem s těmito názory byl zvolen. Já bych to teda ukončil, zhodli jsme se na tom, ale to jsem strašně rád. Máme tady další dotaz. Tady byl dotaz. Pane, já jsem chtěla ještě té vypovědi mezinárodní úmluvy, jenom rychle doplnit, že vypovědět mezinárodní úmluvu není nějak jednoduché. Česká republika ještě nikdy žádnou úmluvu národní nevypověděla od úmluvy toho například Turecko, od úmluvy proti násilí na ženách, ale skutečně to není nějak jednoduchý proces a ratifikace úmluvy by byla tou šancí na nějakou kontinuitu a větší jistotu, že na těch tématech budeme pracovat. Děkuji.
Srdečně vás zdravím, jmenuji se Zdeněk Skalka a jsem katolík, by každý věděl. A já ze své podstaty říkám ano úmluvě. Proč? Protože opravdu ochraňuje ženy. Bohužel toto téma v České republice je zakopáváno a vidíme to, že 70% se vůbec nějak nevyjadřilo. Proč? Protože to téma nasilňování nebo domácího násilí nikoho nezajímá. Bohužel je to tak. Já dělám terénní, noční terén po Ostravě. Viděl jsem spoustu holek, které byly zmáceny. Nikdo nezavolal policii. Proč? Protože to nezajímá. Toto téma, tohle si musíme říct v České republice, to nikoho nezajímá. Sousedy slyší prekot, slyší třískání. Nikdo nezavolal tu policii. Tohle je pro mě jenom taková otázka. Já jsem si to četl, jenom jsem nerozuměl jedné věci, a to bych potřeboval vysvětlit, že tam bude ještě udělána nějaká komise dalších nějakých lidí, kteří to budou nějak jakoby kontrolovat a tak dále. I otázka, kdo je zvolí a jakou oni budou mít jakoby pravomoc. Děkuji vám. Já možná jenom zkusím zareagovat, děkuji za ta podpůrná slova, moc si jich vážím i za ty poznatky starému, protože ten systém je nikdo nezlepšovat. A jenom chci říct, že ředitel orgán, který myslíte, tak je metabolický orgán Medium, každá úmluva má svůj metabolický orgán, postul odběžné, je to orgán, který je volen a je posloužen stranem závislých odborníků a odbornic. A členky a členek Rémio, výbor smluvních stran, to znamená tedy signatářské státy, které umělu ratifikovali. Rémio je expertní monitorovací orgán, to znamená, že může dávat pouze návrhy, doporučení. Není to orgán, který by mohl cokoliv vymáhat nebo zasahovat do té vnitrostátní praxe jednotlivých zemí. Může dávat doporučení, monitorovat a k čemu také přispívá nějaké sdílení dobrých praxí, zkušeností, které můžou mít inspiraci pro ty jednotlivé státy, které umí kvalifikovat. Tak a ještě se podíváme, kdo se čem dostane se na vás, pan vzadu se hlásil teďka. To mám za trest, že vedle mě seděl pán. Nedostal. Jsem předal slovo, jako jo, nezlobte se, ale... Předal jste slovo, nepředal. Předal, to byla doplňující otázka. Dobrý den, jako mladší, to jméno. To stále nejprve. Budu mít dva skutečné dotazy. První je ten, že bylo tady řečeno, že v té istanbulské umluvě se hovoří o takzvané genderově proměněném násilí. Mě by zajímalo, jestli ta umluva obsahuje také definici tohoto pojmu. Pokud ne, tak kdo to bude, jak ten pojem vykládat, pokud ta důvodová zpráva není právě závazná, jako řečeno, to je první dotaz. A druhý dotaz je prostě ten, proč tam ten pojem je vůbec použít, proč tam třeba není řečeno pohlavím pro ní na násilí, se tady hovoří hlavně o násilí na ženách. Děkuji. Ano, umluvu vysvětluje, co je genderově podmíněné násilí, ale umluvím ve zkratce, která jsem byla vymízena. Genderově podmíněné násilí je to násilí, kde právě přístupu k určitému pohlaví hraje roli. A genderově podmíněné násilí je faktem, který dopadá a vypadají jak policejní statistiky, tak nejvnější další analýzy výzkumné zprávy souvisí s sociálními nerovnostmi ve společnosti, souvisí s větší častější ekonomickou závislostí žen a mužích, například během mateřské, rodičovské dovolené a dalších fází života. Jsou to témata, která skutečně mají nejvnitrový rozměr a genderově podmíněné násilí umluva vysvětluje. Tak tedy váš dotaz. Děkuju, Smetana, já se omlouvám, nechci být nezdvořilý, ale mám kamarádku, která se ubránila z násilnění a byla v rozpaku, když jsem dělal rozhovory z předúřadu vlády u karavanu
A někdo z politiků navrhl, že by se pachatele těchto trestných činů mohli finančně vyplatit. To za prvé. Za druhé, byla tady zmíněna automatická pračka. I u automatické pračky musíte mít český návod. Můžete s náma houpat doprava doleva, ale nezlobte se na mě, český občan má právo být informován v češtině o čemkoliv, to znamená i o té důvodové zprávě. Mimochodem, kdyby poslanci neutráceli například 2 miliony za fotky na Instagram, tak tady máme důvodovou zprávu, kterou má pan Chytrá a stál její překlad 90 tisíc, je i s razítkem se vším. A kdyby se politikové zajímali o to, co tam je všechno napsáno a netajili to před lidma, nemuseli být debaty tohoto typu a průzkumy, které jsou vlastně praktikovány na tisíci lidech. Oni osloví tisíc lidí a z toho je průzkum, takže to není nic směrodatného, nezlobte se na mě. Takže moje otázka je ta, že prosím vás, nemávejte s náma nahoru a dolů, doprava a doleva už si lidé zvykli, ale musí být informováni, vy tady zastupujete české občany a český občan má právo na všechno v češtině. Ne, že budete manipulovat, zatajovat informace a říkat polopravdy. Děkuju. Já možná jenom opět věcně doplním, že důvodová zpráva k národní notifikaci byla ministerstvem spravedlnosti vypracována, takže je dostupná v češtině. Důvodové zprávy k mezinárodním úmluvám se nepřekládají, tradičně jsou dostupné v angličtině a francouzštině, ale rozumím tomu, že byste o to stáhl, nicméně pouze tedy můžu zmínit, že asi to není to praxe, která by se o mezinárodních úmluv a standardně takto dělala. Vy máte respektovat české zákony, ne úmluvy. Tak, ty jsou přednější. Mám se dát toto, že žádný český zákon neříká, že máme mezinárodní úmluva povinnost překládat i důvodové zprávy. Takže v podstatě, když budu podepisovat smlouvu někam do fabriky, bude v angličtině, nebudu mít anglicky, tak je to moje chyba, i když jsem český občan. Tak myslím si, že je nejvyšší čas. Je více než evidentní, že Istanbulská úmluva vzbuzuje v české společnosti vášně a Centrum PAND je toho přímým důkazem. Jak to dopadne? Projde-li ratifikace poslaneckou sněmovnou a senátem, uvidíme. My občané si na to počkáme. Já vám všem děkuju za vaše názory, za vaše komentáře. Děkuju našim. Já jsem chtěl se ještě zadávat ten gender, směru. Vyčerpala samozřejmě, debaty probíhají dále a dále. Máte spoustu příležitostí vyjadřovat své názory ve svobodné zemi. Moc vám děkuji za pozornost a děkuji hostům, hostem dnešního panelu v centru PAND byla zmocněnkyně pro lidská práva, vládní zmocněnkyně pro lidská práva Klára Rončíková a také Ondřej Šimečka, senátor za volební obvod Ostrava město. Díky za pozornost. Dámy a pánové, Zdeněk Chytra se hlásil, nebo řekni to. Mě mrzí jenom jedna věc, že tak, jak jsem předpovídal dopředu, tak z časových důvodů byla debata ukončena, ačkoliv tady v publiku se další lidé ještě hlásili, včetně pana Zdenka Chytry, který má Istanbulskou úmluvu velmi dobře nastudovanou. Samozřejmě, že kamery to neviděly, to publikum, takže došlo k ukončení, samozřejmě velmi kultivovaným způsobem poděkoval publiku, že se zvedali ruce k dalším dotazům a debata byla ukončena. Že se vyčerpali témata? No nepochybně nevyčerpali. Mějte se dobře. Já si myslím, Mirko, že se někam přesunem, vemem tu ten překlad, ukážem vlastně, že má i razítka, že to je oficiální překlad, který stál 90 tisíc. A asi si na to téma popovídáme někde jinde, aby lidé věděli vlastně, čeho se to týká. Co tají vlastně, jo? Protože to je neuvěřitelné tohle. Dobře, můžeme se domluvit na tom. Jo. Mějte se dobře. Na viděnou. Dobrý večer, dámy a pánové. Dnešním hostem je Zdeněk Chytra. Dneska je 24.
10.2023. My jsme se Zdeňkem byli zhruba před hodinkou v kulturním centru PANT. Já takhle ukážu. Tak, kde v programu vlastně na dnešek byla informace, že se tam bude diskutovat o Istanbulské úmluvě. A Zdeňku, my jsme pochopili, že by tam měli být hosté určití, proto se zúčastnil, protože jsi chtěl položit určité dotazy. Jste o sobě, ta osoba se jmenuje... Šimáčková, Laurenčíková. Laurenčíková? Laurenčíková, prostě Laurenčíková. To je dáma z úřadu? To je ombudsmanka z úřadu pro lidský práva, rovnost Klára Šimáčková, Laurenčíková. A je to zmocněnkyně vlády pro lidská práva. No, potom tam byl lékař fakultní nemocnice Ostrava a pozor, účastník misí Lékařů bez hranic a senátor Ondřej Šimetka. No a uváděl to moderátor Vladimír Šmehlík, a to z Českého rozhlasu Ostrava. A v podstatě ono je to pro lidi takový překvapení, protože my jsme avizovali i prostřednictvím našeho newsletteru, teda zpravodaje, e-mailovýho, že chystáme akci, kterou nebudeme zveřejňovat, aby právě nedošlo k tomu, že by nám byl nějak zamezen přístup na tuto veřejnou diskuzi. Takže jsme teď teda v Ostravě, tato akce v centru PANT skončila a jednalo se tam, nebo bylo to na téma Istanbulské úmluvy, který my tady prostě už roky řešíme. Prosím tě, můžeš potvrdit divákům, protože mi psali, že špatně slyší ten přenos a tak dále, že to nebyla moje vina, že ano. Tam bylo špatně slyšet vůbec, i když tam člověk byl. Přenos se sekal a vypadával mikrofon panu senátorovi často. Ano. A paní Laurenčíková tomu nasadila úplně největší korunu, ta nedorazila pro jistotu vůbec a byla tam přes nějaký Skype nebo nějaký ten prostě internet, takže ta vypadávala furt. Škoda, že nevypadla úplně, ale právě z toho úřadu, z toho výboru pro lidská práva, protože já si myslím, že tím by se spousta těch diskuzí, otázek jako elegantně vyřešila. Já jsem tohle vysílání nazval Pravda a lži. Můžeme v krátkosti říct ty největší prostě mýty, které jsou, protože ona vystupovala dneska tak, a neustále používala dezinformace, dezinformátoři a nepravdy a lži ohledně istanbulské. Jak oni to říkali, ne istanbulské? Istanbulské říkali, ne? Istanbulské, ale moderátor Českého rozhlasu se jednou sekl a řekl tam islámské úmluvy. Tak, já jsem takže to byla taková sranda. Ale to všichni uvidí na tom záznamu, co si dělal. Nebo co zůstává, co byla pravda, jestli ta istanbulská nebo ta islámská, co? Ono v podstatě by se dalo použít oboje dvoje, protože, jak všichni víme, tak Evropský soudní dvůr v roce 2021, aniž by jsme to věděli, protože se to nikdy nezveřejnilo, tak vydal zprávu, ve které uvádí, že Evropská unie může částečně ratifikovat Istanbulskou úmluvu za všechny členské státy, ale to pouze v kompetencích, které spadají pod Evropskou unii plus, a to je ten bod navíc, tam se jednalo o 3 body z té Istanbulské úmluvy týkající se migrace, kde nejpalčivější problém, který ten soud v tom spatřoval, Evropský soud, tak byla právě ta zásada nenavracení. Jo, to znamená, že stejně tak nebo tak částečně už ratifikovanou tu Istanbulskou úmluvu máme. Ona je tuším od 1. října už jako v platnosti, ale není to kompletně celá tato bichle, co tu máme, jo, ale je to jenom opravdu to, co uznal ten Evropský soud. Jako naprosto neuvěřitelný je, že dokonce ten Evropský soud už v tom roce 2021 dále prohlásil, že k ratifikaci té části Istanbulské úmluvy tak stačí kvalifikovaná většina. Tudíž on popřel
právo veta těch členských států a opět to tam odůvodňuje tím, že jsou státy, u kterých je jasný, že to prostě nikdy neratifikují, takže z toho důvodu jako uznává za vhodný, že teda jako stačí to kvalifikovaná většina, aby se to nebrzdilo. Takže to je jenom tak na okraj, jak je to s tou ratifikací Evropskou unii. Jo. Neznamená to, že celá ta Istanbulská úmluva je ratifikovaná, to v žádném případě. Ale zpátky tady k té akci. Co mě jako první překvapilo, tak tím, když vlastně ten moderátor Českého rozhlasu, jak on se jmenoval Vladimír Šmehlík, tak se tam pustil do pana Pidhy a připomněl tam to jeho kázání, tuším, že z roku 2018 té svatovické katedrály. Dokonce to tam i nějak se to tam nějak odcitovalo. Tady je zajímavý, že když premiér Fiala nám tady říká věci, jo, na který se prostě poukazuje, tak se ho ty média zastávají a říkají, já si nepamatuju to slovo, ale použili k tomu jeden výraz, metafora, díky. Že se jedná o metaforu, což samozřejmě ve Fialově v případě žádná metafora nebyla, ale v tom případě toho Pidhy to bylo celý metaforický, prostě aby vzbudil ten zájem. A jenom blbec, jo, a já teda jako nemluvím normálně vulgárně, ale v tomhle případě udělám výjimku, jenom blbec tohle to jako nepochopil, jo. A pokud se po tomhle tom vozí teda moderátor Českého rozhlasu, no tak to mluví samo za kvalitu našich veřejnoprávních médií. Takže nejdřív se tam svezli po Pidhovi. Potom Laurenčíková, mně se to jméno hrozně blbě vyslovuje, Šimáčková Laurenčíková, tak tam hned upozornila na pro ní, nebo podle ní skutečnost, že teda Istanbulská úmluva je opředena různými mýty a dezinformacemi a samozřejmě dotkla se tam i genderu, že to tam vůbec snad není a že je to všecko překroucený a že tomu nikdo nerozumí a ona tomu rozumí nejlépe. My tady máme, a diváci to asi vědí, důvodovou zprávu, kterou vydala Rada Evropy, stejná Rada Evropy, která vydala Istanbulskou úmluvu. Ono totiž to, ta Istanbulská úmluva by bez důvodové zprávy ani nemohla existovat. Jo? A paní Laurenčíková naprosto několikrát popřela, že by té důvodové zprávy se týkala ratifikace. To znamená, že ta důvodová zpráva je právně závazná. Ona to prostě vyvracela. Je to jedna z těch největších lží, který ona tam řekla. A to říká naprosto natvrdo. Jo? To je prostě lež. Protože ta důvodová zpráva popisuje veškerý ty postupy a ten obsah. Bylo strašně zajímavý, že já jsem si to tady napsal, protože mi to začalo strašně rozčilovat. Šimáčková Laurenčíková prohlásila, že Istanbulská úmluva nezasahuje do právního řádu České republiky. Načež zhruba 2 minuty na to moderátor Českého rozhlasu prohlásil, že Istanbulská úmluva vstoupí do právního řádu. A tím se tam rozjela samozřejmě diskuze o tom, teda, do jaký míry je to závazný, je to nezávazný a tak dále a tak dále. Odvolávali se tam na to, že Istanbulská úmluva je ratifikována většinou členských zemí Evropské unie plus USA a dalších zemí i mimo Evropskou unii, ale už tam neřekli, že spousta těch zemí, nebylo to jenom Polsko, jak jsem tam říkal, ale i další země si tam vymínili výjimky z té Istanbulské úmluvy, vyškrtali tam genderové věci a tak dále. Takže to tam neřekli. Mimochodem, jak jsem říkal, tak Polsko teďkon chce úplně od té Istanbulské úmluvy odejít. No a a vlastně
to, k čemu my jsme se tam ani nedostali, tak bylo to nejdůležitější, bohužel, a to ty mýty a nepravdy, jak řekla paní Šimáčková, co šíří tedy ti kritici Istanbulské úmluvy. A to, jak jsem říkal, co se týče toho, hlavně té genderové ideologie. K tomu jsme se tam bohužel vůbec nedostali, takže k tomu se dostaneme teďkon. Protože to je strašně zajímavý. Za prvé tam padl dotaz, co to je ten gender. Ten gender je skutečně popsaný v té Istanbulské úmluvě, ale ten gender je v tom textu, jenom té samotné Istanbulské úmluvy popsaný tak, že v té důvodové zprávě, tak je popsaný následovně. Ta ji popisuje tak, že existují společensky postavené role, chování, činnosti a atributy, které dané společnost považuje za vhodné pro ženy a muže, blablabla, bla, bla, a některé z nich reprodukují nežádoucí a škodlivé postupy. To je přímo z té Istanbulské úmluvy. A k překonání mužských a ženských genderových rolí potom rámcuje eradikaci předsudků, zvyků, tradic a jiných postupů. Ještě v dalším článku se tam potom dokonce hovoří i o tom, že je potřeba teda převychovat stručně řečeno celou společnost. Nicméně, ta důvodová zpráva tady v odstavci 53, to je anglická verze, já si tady rychle nalistuju tu českou, tak oni totiž popírají, že by ten gender se týkal, protože to je asi to, co zajímá lidi nejvíc, tak by se týkal té přeměny muže na ženu a podobně, anebo jak si z toho někdo dělá i tak napůl legraci, že by člověk mohl být třeba letadlem nebo lustrem a tak. Odstavec 53 v té důvodové zprávě, která je právně závazná, tak se píše, že autoři si přáli doplnit následující důvody zákazu diskriminace, kdy, prosím vás, diskriminace je jeden vlastně z těch prostředků toho genderového násilí, nebo genderově podmíněného násilí. Jo? Diskriminace je považována taky za násilí, které mají velký význam pro předmět úmluvy. Tady je zajímavý, že autoři si přáli doplnit. Ono totiž ta Istanbulská úmluva byla původně skutečně psaná jenom v duchu ochrany žen před domácím násilím. Jenomže pak se do toho pustili právě radikální feministky, ty genderový a LGBT organizace a doplnili si tam tyhle ty texty. A teďkon ty předměty úmluvy. Pohlaví, sexuální orientace, genderová identita, věk, zdravotní stav, zdravotní postižení, rodinný stav a postavení migranta nebo uprchlíka nebo jiné postavení, což znamená, že se jedná o otevřený seznam. To znamená, že oni mají libovolnou možnost si tam přidávat ještě další skupiny lidí, který nejsou tak říkajíc heteronormativní. A teď pozor, jo, ty jejich výzkumy mě vždycky úplně dojmou. Výzkumy chování obětí násilí na ženách a domácího násilí při vyhledávání pomoci, ale i poskytování služeb v Evropě ukazují, že diskriminace určitých skupin obětí je stále velmi rozšířená. Ženy se stále mohou setkat s diskriminací a tak dále, to přeskočím. Ale pozor, stejně tak jsou, a teď dobře poslouchejte, gejové, lesby, bisexuální oběti, skupiny osob, tady zjednodušeně, domácího násilí často vyloučeny z podpůrných služeb kvůli své sexuální orientaci. A to je přesně to, na co narážel ten Pidha, protože ta Istanbulská úmluva nadřazuje tím, že poskytuje určitou pseudoochranu těmhle těm skupinám lidí, tak je nadřazuje, že na tu normální
na tu normální většinovou společnost. Ale pozor, určité skupiny osob se mohou setkat také s diskriminací na základě své genderové identity. A tady to přesně vyplývá, co to ten gender vlastně je. Což zjednodušeně řečeno znamená, že pohlaví, se kterým se identifikují, neodpovídá pohlaví, které jim bylo přiděleno při narození. To znamená, že v podstatě, když tady pán, takový velký, řekne, že je teď ženská, tak prostě všichni musíme, pokud se ratifikuje tenhle ta Istanbulská úmluva, tak to všichni musíme akceptovat, respektovat. On okamžitě dostává práva na to, právě třeba přístup do prostor, který je vyhrazený jenom pro ženy, tomu se říká takzvaný bezpečný prostory. Teď je velký problém, že jo, na západě hlavně, když se tam takové ženy v uvozovkách mísí do sportů ženských a tak dále a tak dále. Způsobuje to obrovský problémy. Takže a dokonce tady i jmenujou ty skupiny. Patří sem kategorie osob, jako jsou transgenderové, což prosím vás, vůbec takový osoby neexistují. Jo? Já se k tomu za chvilku dostanu. Nebo tomu, co společnost stanovila jako příslušnost ke kategoriím, transsexuální osoby, crossdresserové osoby. To jsou takový ty, co mají třeba ty obleky zvířat, anebo nebo obleky mimozemšťanů, jo? A to jsou takovýhle ty různý specifické skupiny. Transvestité a další skupiny osob, které neodpovídají tomu, co společnost stanovila jako příslušnost ke kategoriím muž nebo žena. Takže vlastně tady je přesně rozepsaný ten gender jako takovej už přímo vstažený k lidem. No a pak se tady píše o migrantech a HIV lidech a tak dále a tak dále. Všechny tyhle ty skupiny lidí má samozřejmě ta Istanbulská úmluva chránit. To, čem ho oni nazývají ochrana, tak není žádná ochrana, ale dávají ta úmluva. Jim poskytuje privilegia. Jo? To je strašně nutné si uvědomit. Ona je nechrání. Ona jim poskytuje privilegia. A tím je nadřazuje nad tu většinovou společnost. Mimochodem je zajímavý, že ještě v jednom odstavci, právě který je v té důvodové zprávě, tak tam je úplný výčet těch skupin lidí. A ještě mezi ty takzvaně chráněné osoby, tak kromě teda těch, co se jmenoval teďkon, tak tam ještě patří narkomané, prostitutky a ještě něco jsem vynechal. No, to už jsem říkal. Takže ano. Je zajímavý, že jsou tam třeba jmenovány i postižení lidé, důchodci, ženy s dětmi, to, aby se zakamuflovalo. Ale co je zajímavý, proč je tam zastoupení teda biologického mužského pohlaví, tak jsou tam jenom homosexuálové. Ani ty otce s dětmi, třeba jako samoživitelé, tak tam prostě nedali. Jo? Což je jasně, prostě je to celý postavený na hlavu, je to celý diskriminační. A zpátky k tomu genderu, tady je prostě evidentně jasný, že pokud se tu bavíme o nějakých transgender, tak co to je transgender? To není nic, ale oni pod to schovávají transsexuály, transvestity, intersexuály a další. To jsou tři naprosto rozdílné jako skupiny lidí. Proč to tam ale dali? Protože ta úmluva má takzvaně chránit i děti. A tady narazíme na ten největší problém. My sledujeme všude, kde tu Istanbulskou úmluvu ratifikovali, jak prudce stoupají právě ty děti s poruchami osobnosti. Oni to teďkon přejmenovali na genderovou dysforii. A teďkon dokonce oni těm dětem, který mají trpí touhletou těma poruchama, v podstatě nemocí, tak oni jim říkají trans děti. Jak oni prostě neuvěřitelně kamuflujou. No a kde...
kde ty děti končí? Končí ve spárech těch neziskovkářů, kteří je přesvědčují o tom, že jejich rozhodnutí o změně pohlaví je naprosto výborný a získávají skvělou podporu. Potom končí u doktorů nebo u nově vzniklých takzvaných centrech péče potvrzující pohlaví. To my tu zatím nemáme a na západě už to jede. No a tam se dostávají k blokátorům puberty, což je vlastně chemická kastrace, o tom jsme taky několikrát mluvili. Dostávají se potom na operační stoly a i nezletilí děti ve věku pod 15 let, tak procházejí tou mastektomii, prostě kdy jim odřezávají holkám prsa a klukům penis. Takže to už je, a je to všechno. Je to všechno v návaznosti na tu Istanbulskou úmluvu jako na právní základ pro všechny tyhle ty věci. Ono těch právních základů je samozřejmě moc, protože ta agenda je obsáhlá a těch dokumentů jsou prostě stovky, možná tisíce, ale ten základ, nebo jedním z těch základů je ta Istanbulská úmluva. A pokud tohle to nechceme, aby se rozjelo i u nás, protože jediná pozitivní zpráva, která je tak, že spousta zemí, například v USA, tak už 19 států odstoupilo od těchto z těch věcí, jo? Protože už to přešlo prostě daleko. A my s tím teprve tady začínáme, jo? Nebo máme začít. Takže to je něco naprosto skandálního a je potřeba to konečně utnout. Je potřeba to utnout a pokud chce teda někdo strašně ratifikovat Istanbulskou úmluvu, já říkám ano, ale ten původní text, který se týkal jenom toho fyzického a psychického násilí páchaného na ženách, bez diskriminačních prvků a rozhodně žádný gender. Tečka, tak jako to udělalo spousta států. Zdenku, prosím tě, můžeme si ukázat ten překlad? Jo, ten můžeme. Důvodový zprávy, že ho opravdu máš. Ano. Jenom takhle. Děkuji ti. Zdeněk ji opravdu má. Měli tam s sebou. A. Jo. A ukážu si soudní razítko na zadní stránce, že jo? Abyste věřili. Tak, tady je. Jo, takže opravdu to mají přeložené. Otočím soudní doložku. Tady vidíte doložku. Jo, je to opravdu prostě profesionální práce. Mají něco takového na vládě? Možná v trezoru. Protože dneska bylo řečeno, že Istanbulská úmluva má kolik? 27 stran? Ano, to prohlásil pan senátor. Šimetka. Že je to 27 stran, ono těch stran je 27 plus 61. Jo, takže důvodové zprávy, kterou oni tají. Kterou oni tají a vlastně kde oni popírají její relevantnost a důležitost. Jo. Přitom ta důvodová zpráva je prostě nedílnou součástí Istanbulské úmluvy a projde tou ratifikací stejně s tou Istanbulskou úmluvou, pokud k té ratifikaci dojde. Protože nemůžeš prostě, já jsem to taky na tom řekl, na té akci, že nemůžeš prodávat pračku bez návodu k použití. To prostě nejde. Stejně tak nemůžeš ratifikovat mezinárodní zákon, protože Istanbulská úmluva je mezinárodní zákon, bez prostě prováděcího předpisu. To nejde. Jaký máš z toho pocit, poslední otázka? Máš pocit, že opravdu chtěli diskutovat s občany na tohleto téma, nebo si někdo chtěl nahnat politické body a ono se to nepovedlo? Já si myslím, že si chtěl někdo nahnat politické body, určitě, protože je to politická otázka. Oni by byli hloupí, i kdyby to k tomu nevyužili. Jo? To bych jim ani zas až tak za zlý neměl, ale já si myslím, je tomu takový pocit, že oni spíš počítali, že jim tam přijdou jako ti tleskači a ti podpůrci a že z toho udělají takovou hezkou jako tu. Asi byli překvapení, že se tam teda moc s pochopením
jako z toho publika nesetkali. No. Musím se přiznat, že i já jsem byl překvapený, že tam bylo víc lidí, kteří s ním nesouhlasili. Já si myslel, že jako, když tak na nás dívali, že jsme jediní prudiči pro ně. Jako, ale bylo jich tam opravdu více. Zdeňku, děkuji ti moc. Já bych ještě na tebe prozradil, že patříš do tradiční rodiny i s Ivankou, která je bokem. Já ji zaberu teďka. Ano. My jsme přijeli spolu. Tak. A děláte záslužnou práci. To lidé najdou na stránkách www.tradiční-rodina.cz, říkám to dobře? Ano. A na Facebooku. A na Facebooku. Mm. Jo. Jinak ještě jednu věc velice důležitou. Kdo chcete, tak takhle vypadá ta důvodová zpráva na našich stránkách ke stažení. Jo. Je to vlastně celý text, je tam i ten text Istanbulské úmluvy, je tam důvodová zpráva a je tam i takovej krátkej rozbor takových palčivých bodů, kdyby se v tom náhodou nechtěl jako člověk prohrabávat celým. Ale protože je to složitý čtení docela, protože je to prostě právní záležitost, ale může si to stáhnout vlastně kdo chce. Ještě bych upřesnila, kde to tam najdou. No. Co se chce dokumenty, levý odstavec, druhý zvrchu. Jo. Takže levý odstavec, druhý zvrchu v dokumentech. Ano. Tak, já jsem to zopakoval, proč je Ivanka nemá mikrofon. Jo. A prosím tě, Zdeňku, vidím za tebou lampion. Ty víš, na co narážím. Ano, 11. listopadu jsme se rozhodli udělat lampionový průvod za tradiční rodinné hodnoty. Je to tak jako koncipovaný spíš i pro ty děti, tím, že jsou tam ty lampiony. Takže takový jako narážky, že jsme komunisti nebo něco takového, jsou úplně mimo. Jo, lampiony vždycky prostě patřily k dětem, děti to mají rádi, tak nevím, proč bychom nemohli udělat lampionový průvod. A ten lampionový průvod se bude konat už teď ve třech městech, to znamená v Praze, v Ostravě a v Plzni. A všechny informace taky naleznou u tebe na KTV, u nás na Facebooku Tradiční rodina a takový ucelený na Instagramu, tak taky Telegram, VKčka a hlavně my máme na tyhle ty veřejné akce teď nový webové stránky www.familypride, píše se to anglicky familypride.cz. Takže tam jsou pozvánky a všechny ty akce vyjmenované a vypsané. Já bych jenom k tomu dodal, že vlastně ten lampionový průvod byl tvůj nápad. My jsme spolu mluvili telefonicky, říkám, to je úžasný, nechceš to podniknout zároveň, že bychom podpořili Ostrava. Skvělý, no. Ty jsi říkal, že jo, a dneska už to podporuje i Plzeň. Takže možná těch lampionových průvodů bude ještě do té doby víc. Jo, to by bylo fajn, no, protože já jsem to koncipoval jako takovej komorní průvod světelný o 50 lidech, rozumíš, žádný velký bugra, tak a ono to roste. A já myslím, že se ptal i někdo z Liberce. No, takže vidíš se to. Ti někdo ozve z Liberce, čověče. Tak Zdenku, je to skvělý, díky. Děkuju moc, děkuji i Ivance.